Propršenou neděli jsme strávili ve Zlínské zoo, která je od 12. dubna opět otevřena. Pro návštěvu zoo je nutné zakoupit online vstupenky, jelikož prodej vstupenek na pokladně není možný. Tento termín nelze po zakoupení změnit a nevyužité vstupenky není možné stornovat. A to byl také důvod, proč jsme i navzdory nepřízní počasí zoo navštívili. Chvilkami se déšť umoudřil a my si tak výlet krásně užili. Zoologická zahrada Zlín je vzdálená asi 10 km od centra Zlína. Zoo chová přes 200 druhů zvířat, z nichž mezi atraktivní patří například ptáci kiwi, sloni afričtí nebo nosorožci. Ani dnešní deštivé počasí nás neodradilo navštívit Zlínskou zoo. Zoo je také přímý vstup návštěvníků do expozice pštrosů emu a klokanů. Součástí areálu je botanická zahrada. Zoo Zlín je unikátně rozdělena zoograficky podle jednotlivých světadílů. Afrika, Asie, Austrálie a Amerika. Poslední část tvoří okolí zámku Lešná. Velmi zajímavá je také zátoka Rejnoku, pavilon otevřený v roce 2014, který umožňuje návštěvníkům si pohladit rejnoky nebo je nakrmit zakoupeným krmivem. Všechny vnitřní expozice jsou až do odvolání uzavřeny. Děkujeme za pochopení. Jedná se o jednu z nejatraktivnějších expozic v Zoo Zlín i ve srovnání s ostatními českými zoo. Projít si můžete naučnou stezku pravěké flóry s expozicí vzácných dřevin a informačními materiály o vývoji rostlinstva v průběhu geologických epoch rostlin éry dinosaurů. Pro starší děti je určeno lanové centrum Lanáček, které jsme samozřejmě vyzkoušeli a nadšení nebralo konce. Naštěstí zrovna v této chvíli nepršelo. Vedle dřevěných hradů, skluzavek, houpaček, prolézaček či jízdy na ponících je tu také v parním letním dni možnost svlažit tělo australskou vodní pumpou a děti mohou rýžovat zlato a podobně. Co se týče občerstvení, i v tomto ohledu je tu poměrně široký výběr. Farma u Koály, kde je největší část všech prolézaček, možnost občerstvení v restauraci Tyrol, což je přímo naproti zámku. Případně můžete zajít na pizzu kiwi, nebo jen tak na kávičku do kafé Kokabura, který je umístěn u dětského koutku a má venkovní zastřešené posezení. My si dali párek v rohlíku ve stánku kousek od plameňáku. Pan Angelo,
Už. Ale vědomí do těch slavného budy přináší štěstí. Zkusíte to také? Se dotkne. Když se na nebi vytvořily zlověstné černé mraky a ozval se hrom, měli jsme už celou túru po zoo za sebou, nasedli jsme do zážitkového vláčku a nechali se pohodlně přivést až k hlavní bráně. Děti si ještě na památku zakoupili suvenýry, kterých si můžete v areálu zoo i u přilehlých parkovišť pořídit nepřeberné množství. Déšť, nedéšť, zoologická zahrada se nám moc líbila, a určitě se sem ještě vypravíme.